that you see out in front of you is how you feel inside your head. Tak já bych chtěl poděkovat všem pedagogům i žákům školy za to, jak přistoupili k dnešnímu projektovému dni, který pořádáme v rámci oslav výročí 100 let od otevření školy. Pracovní skupina 6 pedagogů dlouhodobě připravuje všechny akce, které se k oslavám 100 let budou vázat. A první velkou akcí byl právě dnešní projektový den, kdy jak žáci prvního, tak druhého stupně zpracovávali různá témata. To, že naše budova a škola slaví 100 let, je velmi významná událost, protože si velmi vážíme práce předcházející generací, jak žáků, tak studentů. A pedagogů máme mnoho významných žáků, kteří prošli těmito chodbami a seděli ve třídách. Za jiné zmíním chvilku Karla Gotta. Pro mě nejvýznamnější je samozřejmě Miroslav Zikmund, letec RAF, pan Světlík. Takže máme se čím, nebo ta škola se má čím pochlubit a musíme stavět na minulosti, protože opravdu si je třeba uvědomit, že tito významní lidé prošli školou. A já bych chtěl vyzvat všechny stávající žáky, kteří mohou díky své píli a chuti dosáhnout stejných cílů, jako tito významní žáci před nimi. To je moje poselství. Děkuju. Jak Miroslav Aur, můžu se zeptat na pár otázek? Ano, samozřejmě. V které skupině pracuješ? U Adamovo se svýma kamarádama. Jaký je tvůj konkrétní osobní úkol? Můj konkrétní osobní úkol je tam dělat prezentaci, obrázky a ještě vymýšlet téma, co tam dát. Ty obrázky kresíš nebo kradeš z internetu? Z internetu samozřejmě. Jaké obrázky například používáš? Třeba jsme tam dali kapibaru. Tak děkuji za rozhovor. A máte za co? Dokázal bych si vyjmenovat jednotlivé témata? No tak mám pocit, že je tam škola, technika, žáci, učení a ještě jedno, ale... A nějaký převratný zájem lidí o něco, co by mělo být ve škole v budoucnosti? Zatím jsme se nic dozvěděli, protože každý pracuje pouze ve své skupince. Takže... Děkuji za rozhovor. Nemáte zač. Máme tady studenta Adama Švába, který dělá na projektu Škola a budoucnost. Co si myslíš o vašem projektu, jak se vám daří a co budete na něm zpracovat? No, zatím si myslím, že nám to velice jde. Kdyby naše skupina byla více produktivní, tak myslím, že budeme mít i nejlepší prezentaci z těchto, co tam jsou. Ale zatím jsme velice neproduktivní a doufám, že se to brzo zlomí. Ale celkově bych to ohodnotil zatím velice pozitivně. A práce celkově jako v skupině Škola o budoucnost, jak probíhá? Vlastně každá, jsme rozděleni do 5 skupin a každý z nich musí vytvořit prezentaci na jiný téma, který nám předem bylo už určené. A jaký máš téma? My máme se skupinou technologie dneška a pak budoucno. Jak bude škola vypadat do budoucna. A nějaký zajímavý poznatek, co jste získali? Zatím bohužel žádné poznatky, kdybyste se mi zeptali, tak jako za 10 minut možná něco budeme mít, ale blbé načasování. Dobře, děkujeme Abamovi za jeho interview. Nemáte zač. Takže máme tady hosta Jakuba a zeptám se, jaký je váš projekt. Můj projekt je, jelikož stříhám křivě, tak mám stříhat pucle, aby byly křivý. Dobře. A čeho pucla?
pucle jakoby naší školy, že jsme přilepili papír na čtvrtku a z toho bude střílet jakoby pucle. No i Jiráskovo náměstí celkově. Jo, a pak to budete teda nějak skládat? No, budem to skládat, jestli to půjde vůbec. Budou ty pucle jenom z papíru nebo budou nějak zalaminovaný a... To ještě nevíme, to se domluvíme. Dobře, děkuji za rozhovor. Není zač. Jsme na projektu teda škola budoucnosti. Snažíme se nám všechno možné vypsat. A vlastně jako docela nám to jde. Na to taky jde. Fotíme různé věci jako do přítomnosti, co tady vlastně jako je, jako třeba školní automaty, ty dřív jako po druhý světový nebyly a tak dále. Dobře, děkuji za rozhovor.
Můžu se tě zeptat, vykreslíte tady školu? Jo. A tady máte tady předlohu. A k čemu tento obraz bude? Jo, a to bude teda k těm oslavám těch 100 let? Ano. Dobře, tak děkuji za rozhovor. A každý si udělal tečku, z jaké oblasti z Ukrajiny jsou. Takže tady vidíš ty tečky. A barva, jméno. Takže třeba Diana je z Kyjeva, oranžová. To, češtinu? Tady ji mám. To je tablet. No, ale já tam mám učebnici i sešit zároveň, můžu se do toho psát a rovnou se z toho i učit. Jako papír už je docela zastaralý, ale když chceš, tak někdo to preferuje, já to chápu. A kde jsi to koupil? Ani na internetu, to je úplně v pohodě. Do pár tisícovek to se hodně. Jo? Tak jako, hele, klidně ti můžu něco zkusit objednat, pak mi to zaplatíš. Tak jo, a jak jsi to udělal s tím čipem?
Ale to mám v hodinkách, už přednastaven svoji identitu, přijdu, pípnu a jsem zaregistrovaný. Nemusí učitel vůbec nic zapisovat. Já to vždycky musím hlásit, tam to pak píše do třídnice. No ale tak jako samozřejmě to se dělalo už před 20 lety, ale teď jsme v modernější době. Takže přidáš se ke mně do tohohle moderního trendu? Asi jo. Tak jo? Protože to vypadá docela zajímavě. To si myslím.